Jsem ve Francii, v Lille. ADC, support driven, prev support, go. To já jsem obětovač, kámo. Prev jungle, no way, kámo. I want mid, please. Tvíč, kámo, jsme se čtyři jsme se přepnuli. Ty zase ujevi, jsem tady už to týdny skoro, bro. Já tři dny odlítám. A teďka mám potřeba je prostě slovo AP. Unlucky, no. Nemají TP. 30 seconds until minions spawn. Ne, snad ty nemyslíš, že víc času na matě než ve Francii. Česka nejezdíš? Já moc jo, jezdil Česka, kámo, dám tam hlavně kompa. Vím každý jeden, jenom to prostě nefotím už na EG. Stávám furt fotit každý den stejnou fotku z fitka. Boom. Pšum, pšum. Oh my god. Oj, oj. Jsem na něm moc money, bro. Tím, že tohle je ono, tohle je šance. No way. Co se dělá jenom je prdel, ne? Může by se vážně tohle. Tak to je hold smůlička. A nám mám na ty brse, ne. Na... Možná ten ty brse to jebe. Oh. Omega. Oh, jsme se taková mana flowband, bro. Díky. Nice. One shot. Jeden plátek, no tak. Díky. Nice. Never falter. Nah. What? Nah. I'm just gonna push up. Nice. O kurva. Oj, oj, oj. Ty brzy. Alko jim najebal. Neběž do toho, ty brse. O ne. What? Sakra. No way!
Já jsem ztratil vizi a ono to ne... To si děláš, píču. Běž, běž, běž. Nice. Já teďka nemám shieldos. Nice. Ale taky nevím, proč mě tady stříží se nežít tiltnout. Asi budeme muset dát prvabant za tilt streamera. Jako to má Yamato u sebe. Nice. Draka. Co jak já umím speed, kámo, ale... Jej, Tibrs! Čo, opatrně. 25 stacků, je tam líťo, kámo. Mám když tak TP. A nechci ho používat popravdě. Ježmarja. Já do píče neodtěl to. Tibr vs Daisy, kdo by vyhrál? Daisy podle mě, Daisy podle mě odosví co opět než Tibrs. Šetřím si stůl. O ten damage ale. Seru se mu má obral ty brz. Ohoho! Nice! KGG. Tenhle byl tajný, je teda o dost lepší než ten minulý, že jsem jel s Týrkou Aliandry. Už já na čase se posunul od kámo, takže teďka vinstreak doufám.